svatební košile. Měla jsem já milého, život bych dala za něho. Do ciziny se mi odvrátil, ještě se mi nevrátil. Ach, Mário, matko všemocná, budíš ty mě pomocná. Milého z ciziny mi vrať, neb můj život náhle zkrať. Spíš, má panenko, spíš si díš. Hola, hej, jsem tu již. Ach, můj milý, ach pro nebe, zrovna jsem myslela na tebe. Zrovna jsem na tě myslela a za tě jsem modlila. Zanech modlení, moje milá, zanech modlení. Skoč a pojď a mě doprovoď. Měsíček svítí nám na cestu, já přišel si pro svou nevěstu. Ach, můj milý, ach, co praví, vždyť vítr burácí a pustá noc, vždyť do dne už není moc. Den je noc a noc je den, ve dne mé oči tíží sen. Dej za kokají kohouti, musím tě za svou pojmouti. Já nechci, promiň. Co to máš, máma, v pravici? To jen knížku modlící. Zahoděj pryč, to modlení je těžší než kamení. Zahoděj pryč, ať lehce jdeš, zdali mi postačit, ti chceš. No, skoro. Řekni, můj milý, řekni přes, zdali živ a zdráv je tvůj otec. Tvůj otec a tvoje drahá máť. Řekni, zdali mi rádi budou znát. Moc má milá, moc se ptáš. Však ještě dnes to uhlídáš, jen pojď, čas nečeká, před námi cesta daleká. Řekni, můj milý, řekni jen, jak je tvůj domek upraven. Čistá sedmička, veselá, zdali je blízko kostela. Moc má milá, moc se ptáš, však ještě dnes to uhlídáš. Co to máš, má milá, za pasem? To jen růženec, vzalej jsem. Ten růženec klokočí, jako had tě obtočí. Stáhne ti dech, zahoděj, nemáme spěch. Co to máš, má milá, na krku? Na krku, na té tkaničce. To je jen křížek po mé matičce. To za to proklaté. Hrany má ostře špičaté, podá tě a mě nejinak, zahoděj a půjdeš jako pták. Hoj, má milá, smetuješ, což pak, má milá, nic nevidíš. Ach, můj bože, ten kostel a těch křížů řad, to nejsou kříže, toť můj hrad. Hoj, má milá, nic se neboj, u mě vesel, všel hoj. Masa dost, ale bez krve, dnes bude pro tě jinak poprvé. Stráv mi tam tu Vidíš, chtěl mu domoci. Ty mrtvý, lež a nevstávej. Buď ti pokoj věčný dej. Vstávej, mrtě nám. A v duši Kristi Pančíši, smiluj se v nouzi nejvyšší. Ty mrtvý, nevstávej a lež. A Bůh tě potěš a mne tež. Okay.
Syna svého oroduji. Nehodně jsem tě prosila. A odpust, co jsem zhřešila. Zazvonil konec a svatební košile je konec. Dámy a pánové, to byla svatební košile a máme před sebou ještě poslední den společnice, takže já poprosím umělce, aby se chtěl připravit na další baladu a vysvětět tak čestně.